Tak jak hodnotíš tenhle zápas, kdy jsme po 6 zápasech bodovali konečně? Tak já si myslím, že to byl důležitý bod, ale určitě jsme mohli získat víc bodů, kdybychom plnili víc naší hru, co jsme si řekli. Usadil ses už nějakou dobu v sestavě Ačka, jaký jsou tvoje pocity? Tak moje pocity jsou určitě, že jsem moc rád za to. Dělám všechno pro to, abych se tam usadil na celou sezónu a postupoval dál líp v sestavě. Takže jsem rád za to. Možná tomu i pomůže to, že jsi připsal asistenci u prvního gólu. Jak jsi to viděl, tu situaci? Tak ta situace, já jsem tam viděl hráče, takže jsem si podržel trošku puk a potom jsem to jenom vyčipoval z obranýho pásma, tak jak jsme si říkali, že chceme hrát, a padlo to tam, takže jsem rád a jestli to pomůže, to se uvidí. Důležitý moment možná přišel, když jsme nevyužili tu 5minutovou přesilovku. Důležitý to určitě bylo, myslím si, že jsme tam asi mohli víc zabrat, ale naše hra měla jít dál a zpamatovat se z toho a i tak jsme mohli zápas vyhrát. Nicméně za stavu 1-4, tomu jste možná nevěřili ani vy sami. Já bych neřekl, že jsme tomu nevěřili, my jsme si říkali, že prostě půjdeme hrát do konce, co nejvíc to půjde. Napadalo to tam, takže jsme moc rádi, jako, že jsme aspoň ten závěr zápasu takhle ukončili a aspoň ten bod získali. Hodnotíš to prodloužení nájezdy, byla tam nevyužitá přesilovka 4-3. Tak nevyužitá přesilovka se prostě stane. Na tom určitě budeme pracovat v reprepauze a musíme se z toho poučit. Může nám ta reprepauza právě pomoct v tomhle, že jsme teď můžeme utnout tu černou sérii porážek? Určitě nám může pomoct. Nabereme síly a potrénujeme důležité věci, řekneme si k tomu a myslím si, že s čistou hlavou nastoupíme na další zápas, aby jsme vyhráli. Kdy vás čeká teď nejbližší program? No, teď máme 2 dny volno a ve středu na to znova vlítneme a budeme trénovat, co nejvíc to půjde.